Jako oslavu 80. výročí letání ve dvoře Králové nad Labem uspořádal místní aeroklub sobotu 15. září 2012 den otevřených dveří na letišti ve dvoře Králové nad Labem. Každý letecký den se zahajuje tím, že skáčou parašutisti. Samozřejmě, když se podíváte. Seskok byl uskutečněn z největšího dvouplošníku, který byl na světě vyráběn, a to z AN-2, jinak z Anduly. Oficiálního zahájení dne otevřených dveří a oslav 80. výročí založení aeroklubu se ujala starostka města Dvora Králové nad Labem, paní Edita Vaňková. Ve své zahajovací řeči připomněla bohatou historii zdejších letců a mnohé sportovní úspěchy. Kteří dělají dobré jméno našemu aeroklubu doma i v zahraničí. Nebojím se říct, že právě letci patří mezi nejúspěšnější sportovce našeho města Dvůr Králové nad Labem. Závěrem mi dovolte popřát dvorským letcům a pilotům do dalších letů dobrý vítr a bezpečné přistání. Děkuji za pozvání na dnešní aeroklubovou slavnost a přeji všem účastníkům krásně strávený. V bohatém doprovodném programu viděli diváci ukázku, kterou připravila Policie České republiky. Dále měli možnost návštěvníci slyšet a vidět Královédvorský komorní sbor, mažoretky, bříšní tanečnice a bohatou ukázku připravil také veterán Car Club Dvůr Králové nad Labem. Lákadlem pro nejmenší návštěvníky byly bezesporu ukázky práce modelářů. Osmdesáté výročí bylo ale především o létání. Bylo ale také příležitostí pro setkání bývalých i současných členů, přátel a pamětníků. Historie letiště ve Dvoře Králové je ale převážně spojena s plachtařským sportem, kde se královédvorští plachtaři začali zúčastňovat vrcholných státních soutěží konaných každé dva roky ve Vrchlabí, později i vnitře. O tom, že byla jejich účast úspěšná, svědčí, že několik z nich se zařadilo do reprezentačního družstva ČSR. Známá nejen mezi plachtaři se stala jména Jaroslav Vávra, Bohumil Zajdl, Milan Meissner, později se k ním přiřadila i Jana Rajnová, Vepřeková. S panem Jaroslavem Vávrou, který v roce 1979 na prvním mistrovství Evropy získal titul vícemistra, za což mu byl udělen titul zasloužilý mistr sportu, a s panem Jiřím Filipem starším jsme měli možnost tak trochu zavzpomínat. To už je strašně dávno, ale můj první stroj, na kterým jsem se vůbec svezl, byl německý Kránich po český Jeřáb, který byl vyrobený ještě za války, protože to bylo v roce asi 52. Takže to je taková minulost, jako ty aeroplány už nelítají. Já pocházím vlastně tadyhle za letištěm hnedka, takže mě ty aeroplány lítaly přes hlavu, vlastně hnedka ta první osada se tady na dvůr. No, takže jako kluk samozřejmě jsem se jako začal chodit se dívat nejdřív, že jo. No, až pak, když jsme dosáhli nějakého toho věku a 15. roku, tak vlastně to se mohlo začít v té době, takže přes zimu jsme dělali teorii, no a pak z jara se začalo lítat, no. Teď se nám věnovali teda ty starší instruktoři, no, který nám ty začátky vlastně s náma začali probírat, no. My jsme v té době začali lítat ty přímý lety zatáčky na motoráku, to jednomotorovým tenkrát,
čtyřválec, 105 to mělo označení a to byly asi 3-4 lety a potom jsme už začali lítat jako na tom větroni, že jo, na těch luzákách. My jsme se sem přestěhovali z Trutnova, kde nám aeroklub zrušili v době těch pozdějších 50. let, kdy byla taková tendence rušení aeroklubu, takže my jsme sem přišli do cizího prostředí, kde celkem nás tady ani nevítali. Protože tady byla taková společnost zase, kde se zabývali jenom výcvikem a nelítali moc sportovně. Takže to byly takový, a to jsme lítali tak většinou rok, stihlo se to za rok, maximálně za dva, no. Dneska to je trošku jinačí, protože těch lidí jako zaprvé je to komerční činnost, jak to říkal určitě kolega přede mnou, takže to je o penězích. Tenhle sport má jednu nevýhodu, že se nedá propagovat v té televizi takovým způsobem jako třeba hokej, fotbal a tak dále, že teda jako ty větroně odletě pryč a jsou vlastně někde po obloze nebo v tom vzduší, a takže ten mediální zájem není takovej o tenhle ten sport, jako bychom si představovali, protože s tím souvisí vlastně sponsoring, že jo. A když jako nemáte sponzory dneska, tak jako každý sport, je to drahý sport, no to dřív prostě to bylo trochu jinačí, ten systém věnoval teda peníze na ten výcvik těm lidem, aspoň mladým, pak z nich se rekrutovali i do armády lidi. Taky jsme tady školili motorový piloty za začátku, pak odcházeli do těch Košic, takže stát přispíval na to nějakou sumou, takže to se podstatě dalo. I když teda po roce 61 se do té doby to bylo placené všechno a pak bylo jako poměrně dost letí zrušených a začínalo se to platit. Sice nebylo to v takové výši jako dneska, ale bylo to taky finančně náročný. Spousta lidí teda taky přestala kvůli tomu, hlavně ty, co měli rodiny, že jo, tak to, což bylo logicky, že jo, tak těch peněz nebylo na zbyt, platy nebyly veliký, tak to lítání prostě jako každý sport, je to o penězích prostě, no. Ale jo, jako jednou, když to někdo zkusí a zalíbí se mu to, no tak nějakou tu sumu tomu třeba obětuje, no a když nemá, no tak se aspoň přijdou svíst, že jo, což podívat se, jako, jak to vypadá z vrchu a většinou se to každému líbí. No. Lítal jsem 25 roku jako reprezentaci. Tak teď už jenom tak lítám pro potěchu a občas vyvážím ty mladý piloty, který začínají lítat sportovně. No tak a především teda, že jsme se sešli po spoustě roků teda s těma vrstevníkama, který tady spoustu roku nebyli, jo. No a potom teda jako máme možnost teda jako zhlídnout tu techniku od ty starší až po tu nejmodernější, kde teda ten vývoj zaznamenal obrovský růst, hlavně jak v těch kluzácích, jo, kde teda opravdu jsou špičkové aeroplány, tak i v těch motorácích, ale před chvíli tady prolítly ty Moravy 200, tak to je takový pohlazení po duši, jo. To je jako, protože v tom jsme lítali kdysi, no a dneska to už je aeroplán, který byl konstruovaný v 50. letech a když se na něček dneska podívá, tak to je nádherný stroj. Těch vzpomínek je mnoho. Byly různé vzpomínky, že jo, byly krutý, nebo jsou krutý vzpomínky, jsou hezké vzpomínky. No, když se podaří třeba nějaký závod, podařil, tak to bylo jako dobrá vzpomínka, nebo je na to dobrá vzpomínka. No, hlavně ty mladí chlapce, aby teda jako byli nějaký nástupci po nás, teda až my tady nebudeme, ale jde o to, že je to teda hlavně o nějaké takové píly, o zodpovědnosti, protože v lítání se dělá chyba jenom jednou, to jako nedá se opakovat většinou, že jo, ale takže lidi musí být zodpovědný, k sobě trošku přísný takový, aby ta disciplína u toho prostě musí být, to je jako nezbytný, no a
když se to chytí, tak je to pěkný sport, nádherný, to jako, nevím, no, já jsem dělal tenhle sport, tak každý, kdo dělá svůj sport, tak říká, že je krásný, že jo, no tak, jo, je to pěkný, může to každému doporučit. Mně to jako historie nepřipadá, protože já to vlastně tady žiju s tím, tak mně to jako historie nepřipadá, ještě pořád. Tolik tedy vzpomínky a nyní zpět na letištní plochu. O 12. hodině propíchly mraky nadzvukové stíhačky v letové ukázce Saab JAS-39 Gripen armády České republiky. O tom, že letecká akrobacie není záležitostí pouze motorových letadel, přesvědčil diváky v působivém vystoupení s větroněm Swift Přemysl Vávra. A to už je skupinové vystoupení na letounech Zlín. Letištní plochu potom ovládli modeláři a také zde si diváci přišli tak říkajíc na své. Takto se například představil s nádhernou akrobatickou show Ondřej Celba s letounem Falemo Velox Revolution. O rozpětí 2,60 m a váze 9 kg. No a to už po obloze pádil další skutečný letoun, tentokrát Piper Cheyenne 400. Do opravdového leteckého pravěku zavedl diváky úžasný dopodrobna vypracovaný model Blériotu. Kdo nepoznal pilota, tak napovíme. Jedná se o pardubického rodáka Jana Kašpara. Tento model ale pilotoval pan Šplíchal. Tím, kdo tuto nádhernou maketu postavil, je Jiří Fikejs z letky Jehnědí z Hradce Králové. Jedná se o Blériot 11 Kašpar o rozpětí 3 metry a 9 cm a váze 17,5 kg. Motor má obsah 80 kubíků a co je zajímavé, letoun je řízen tak, jak ve skutečnosti byl, nakrucováním křídel. O dvoře Králové můžeme v souvislosti s létáním slyšet již v roce 1911. Polích na příčce se inženýr Jan Kašpar z Pardubic pokusil poprvé neúspěšně, podruhé již s úspěchem o vzlet svého aeroplánu. Právě proto měl vzlet tohoto modelu na oslavách 80. výročí kouzlo onoho historického okamžiku. Doslova rajskou hudbu připomíná nádherný zvuk hvězdicového motoru u modelu velbloudí stíhačky. Dokonalost sama a pohled na letící stroj, no zkrátka lahůdka. A to už se do vzduchu připravuje další nádherná záležitost. Pilotuje Tonda Dodek a jedná se o letoun Boeing Stearman. Je to 3-metrový model, 20-kilová váha a pohání jej hvězdicový pětiválec.
a jak je zvykem u pilotů dračí letky, také oni se postarali o tu správnou leteckou show. To už je za kniplem Z50, inženýr Jiří Vepřek. Jiří Vepřek je členem známé akrobatické čtyřky z Jaroměře. Pan Jiří Vepřek létá nejen ve skupině, ale má zkušenosti i se solou akrobací, kdy byl například členem Českého národního družstva a juniorským mistrem republiky. Tak takové byly oslavy 80. výročí létání ve dvoře Králové nad Labem. A co nejvíce zaujalo diváky? Jak skákali padákem ty letadla. Protože on tak akrobaci dělá takový akrobacie. Mně prostě líbí nejvíc. Tyhle je smysl. Jo no. Tohle co ještě se vám líbilo? Líbilo se nám. Ty letadla velký, jak ta žalatě akrobacie a ten vrtulník se mi tady líbí. No. Co tedy popřát na závěr? Snad klidné nebe a mnoho hladkých přistání. A věříme, že tyto pěkné oslavy napumpovaly dvorským letcům chuť do další práce.